Čau, ahoj, vítejte u dalšího videa. Dlouho jsem se neozval, protože bylo strašně moc práce a narodil se nám prcek, takže těch videí a všeho článku moc nebylo. A dneska, protože mám chvilku, tak jsem se vydal asi tam za mnou někde. Kluci budou vidět, vydal jsem se s Pakem a s Deflektorem na výšlap tady domácím podijím. Tak se pojďte s náma podívat, jak to tady krásně vypadá. Tak jsme potkali po cestě dalšího mluka, tak máme další povinnou zastávku. Až tohle udělal ochránci zvířat, tak já je neznám ty lidi, jo? Tak už jdeme z první vyhlídky a začalo nám krásně pršet. Jo. Tak doufám, že to chviličku vydrží, aby kluci vytáhli ty pláštěnky, co nechtěli. Tak jsme se před deštěm skovali tady do Judexova mlýna a shodou náhod akorát přestalo pršet, tak se kluci aspoň občerstvili. Máme tady pájův autogen, tak si na něm dělají kluci polívku. Pájův autogen ohřeje hravě litr vody za 10 vteřin. Já myslím, že je to i rozhodně víc. Tak kluci už poobědvali, přestalo pršet, sprchlo docela dobře. Teď se teda vydáváme na další část cesty a teď nás čeká cesta přes Šubes, což bude teda značně do kopce, no ale pak už nás čekají samý polňačky a snad relativně dobrá cesta. A jak se jdem na to připravit, rozdejchat a snad to bude ubíhat dobře a už nezmokneme. Tady. Za mnou to Deflektor okomentuje, já nebudu muset nic říkat. Nevadí. Tak, už se houpeme na šubeský lávce. To už jí docela do stran. Doufám, že to dobře vystabilizuje.
Začalo nám zase krásně pršet. Jú. A úplně to pěkně. Wow. Řekl bych, že to hodně dost. Nenápadně rozhoupeme. Zrušit krok? Co říká? A teď se to bude houpat víc, protože budeme ke konci. A je tady nádherný splav. Oh, teď se to bude asi dost třepat. Teď uvidíme, jaký má GoPro dobrou stabilizaci. Tak a jsme na konci. A pak nám vlastně někde utek. Jo, pak už nám utek předtím. Tak a když se otočíme, jo, to je dobré. Tak to za náma budeme muset za chviličku vylíst a když budeme mít štěstí, tak narazíme i na stánek s vínem otevřený, pokud ho teda kvůli nepřízní počasí nezavřou. Vrdlaj z víno, burčák. Burčák tam už nebude, na to už je pozdě. I když uvidíme, no, třeba nás překvapí. Tak náš malý mezicíl našeho besu zklamal a bohužel mají zavřeno. Pavel suše spolknul slinu a bohužel musí jít na sucho až nahoru na šobes. Aspoň tady ozobou kluci víno a pak se z toho poserou, protože to je postříkaný. Ale prdlaj, pršelo. Tak to vám řeknu, jestli jsme stihli vůbec někam dojít ještě. Tak už jsme zdolali část kopce, kluci se pořád neposrali, takže ty hrozny asi nebyly postříkaný. Měli štěstí. A my jednu z nejprudších a nejstrmějších částí šobesů máme skoro za sebou. Deflektor to ještě neví a on se těší už na tu další část se stoupáním. Teď se tady kochají výhledem kluci a natáčejou. Takže já to asi chvíli nechám bez komentů a zase vám to proložím jenom nějakým klasickým videem, jak se někam sunem. Tak, a jedno asi z nejtěžších úseků už budeme mít za chvíli za sebou. Deflektor je asi z toho kopce nejšťastnější. A jak vidíte, tu stoupání je to docela jako slušný. Po, já nevím, 20 km si dát takovéhle kopice úplně na pohodu. Začalo svítit sluníčko, takže do toho kopce se skvěle potíme. A vidím to tak, že podle toho, jak se honí mračna, tak za chvíli zase sprchne, aspoň bude ochlazení. A už se těším na další svačinku. Co vám slíbil? Ty proložky toho videa, tak za chvíli budu muset nějaký udělat, aby tam vůbec bylo co dát. Protože jsme šli docela dlouhou trasu a nebyl nikde žádný pramínek nebo tak něco, tak jsme se dostali tady. Tady jsme se dostali na rozcestí, kde je studna, tak zkusíme přefiltrovat něco málo vody. Takhle vypadá profesionální filtrace.
zázrak moderní techniky. Tak už se pomale blížíme do Čižova. To bude cíl dnešní cesty. Můj celýho vandru a kluci ještě budou přespávat. To už bude asi jeden z posledních kecacích vstupů, protože pak už dojde baterka, takže kdyby náhodou došla, tak už se radši loučím. A ještě možná střihnu nějakých pár záběrů, když to vydrží. A pak čau v lese.